Radku, televize Nova představila svůj podzimní program. Kde se na vás můžou diváci těšit? V jakém pořadu? Hell's Kitchen Česko. Jak jste se na to připravoval? Půl rok jsem se na to intenzivně připravoval, vlastně pod vedením svého kondičního trenéra. Poprvé v životě jsem začal chodit cvičit, nikdy jsem necvičil, ale bylo to super. Za ten půl rok jsem se dostal do neskutečné vnitřní pohody a na tom obraze to natáčení jsem si vyloženě užil. Bylo to náročné, opravdu to bolelo, prostě ten měsíc intenzivního natáčení. Není nic jednoduchého, ale bylo to fajn. Je pořád něco v českých kuchyních, co vás ještě dokáže překvapit? V českých kuchyních? Jestli mě něco dokáže ještě překvapit? Já říkám, je toho docela dost. A hlavně některé restaurace a některé kuchyně. Takže, ale to je úděl nejenom české gastronomie, ale i v zahraničí. Jakože ne každá restaurace je prostě top. Viděl jste vlastně všechny díly Hell's Kitchen s Gordonem Ramsayem? Tak těch epizod vlastně je spousty. Nebudu říkat, že jsem se na Gordona nekoukal, protože moderovat sám Hell's Kitchen bylo pro mě úplně něco novýho, takže Gordona jsem sledoval, ale absolutně jsem s něho nic nebokopíroval. Gordon je Gordon a Radek Kašpárek na obrazovce zůstal Radkem Kašpárkem. Samozřejmě byly situace, kdy jsem byl ostrej, kde byly výbuchy, ale taky byly situace, kdy jsem se uměl zasmát, takže dal jsem do toho všechno. Dal jsem do toho emoce, nasranost, ale i radost. Gordon Ramsay je prej velký nervák. Jak vy jako dokážete ten vztek nějak jako regulovat? Je mi 43 let, když se podívám na Radka Kašpárka před 10 lety, byl stejný jak Gordon. Výbušný nervák, ale já nevím, jestli tím, že stárnu prostě, tak se nějak začínám sklidňovat, ale v životě jsou ještě situace, kdy se dokážu opravdu fakt jako vytočit. Co vás potom nejvíce jako sklidní? Máte nějaký jako recept na to, jak jako se vyklidnit a dát do pohody? Ani ne, ta nasranost prostě jednoduše odjde sama. Co vlastně plánujete ještě teďka přes léto? Teď přes léto? Paradoxně léto pomalu bude, nebo jsme na začátku ještě srpna, ale v září bych chtěl vzít rodinu svoji a odletět na dovolenou, protože vlastně vzal jsem si první 14 dnů v červenci dovolenou. Bylo jediné moje volno v roce a to jsem komplet vyčerpal na přestěhování naší 6členné rodiny. Takže jsem si vůbec neodpočinul, takže bych byl rád, kdyby se mi to povedlo na týden v září ještě. Ještě se jenom zeptám, nebyli třeba kluci z Masterchefa nějak jako naštvaný, že vlastně je Hell's Kitchen a není Masterchef? Nebyli kluci, my jsme prostě zůstali kámoši a kluci to jednoduše vzali.